Konečně nastává čas, kdy svůj Blackbird vysvobodím z této obří, obstarožní a ošklivé bedny a umístím ho do něčeho hezčího a menšího. Dobrý den a dobré pseudo. Vítejte u dalšího Lcastu. Ona ta škatule sama o sobě zase až tak špatná není. Je z masivního plechu. Není to ta dnešní papírová produkce. S výjimkou disku a mechanik se tam nešroubuje nic tak, aby k tomu bylo zapotřebí šroubovák. Bočnice se dají normálně odšroubovat ručně. Karty vzadu se nešroubují vůbec. Ty se jenom zacvakávají pod takový plastový klapcvrk. A to poslední písíčko, které jsem v ní měl, si v ní vysloveně lebedilo. Bohužel, ale u Blackbirdu je situace jiná, nebo možná spíš bohu dík. Já tam vlastně nemám osazený vůbec žádný disk. Čtečka karet není nikam zapojená, zrovna tak nikam nevede ta DVD mechanika, natož pak pásková mechanika nahoře, takže vlastně celý počítač je takhle. Tady je SSDčko, grafická karta, procesor, jeden paměťový modul, zdroj, deska. Konec. K tomu asi skutečně nepotřebuju MIDI tower. Novou bednu jsem vybíral tak dlouho, až už skoro nebyla, takže jsem nakonec za strašné peníze, teda aspoň na moje poměry za strašné peníze, koupil jeden z posledních 2 kusů, které se daly v Evropské unii sehnat. Bedna dorazila, je čas. Je čas rozloučit se s touhletou škatulí, kterou jsem před pár lety dostal zadarmo od Tritola. Měl jsem v ní 2 VCčka, jeden file server, sloužila dobře, ale fakt zabírá zbytečně moc místa. Takže pojďme na to. Jak jsem už říkal, karty jsou vzadu chycené pouze pod tímto plastovým klapcrkem. Ony se teoreticky dají i přišroubovat, ale díky těmhle výstupkům to nebylo nikdy zapotřebí, drží tam skutečně pevně. Ve spodním PCI Express slotu mám v redukci SSDčko. Ona je to dvojredukce. Nahoru by šlo dát ještě SATA M2 SSD a vytáhnout zadním konektorem do desky. Já používám pouze NVMe terabajtový gigabyte. Jsem s ním celkem spokojený. Mám ho tam od nového roku, takže teď aktuálně nějakých 10 měsíců. Už je ho teda plná víc než půlka, ale zatím stačí. V případě, že bych potřeboval, koupím pomalejší na data a hodím ho sem. Na to, že v počítač je v aktuálním složení v provozu skutečně od začátku roku, je v něm strašné množství prachu, protože bedna je ještě z doby, kdy si lidstvo myslelo, že není třeba dávat do děr filtry, takže všechny ventilátory nasávají přímo z místnosti a v Praze se prostě práší. Zkusím do toho občas trochu zasyčet sprejem se stlačeným vzduchem, ale myslím si, že asi spíš pak nakonec foukám jenom tu desku, protože to by přes oblaka prachu nebylo na videu nic vidět. Je to peklo. V horním slotu mám grafickou kartu. Vzhledem k tomu, že hry nehraju, tak jsem nescháněl se s nějakou extrémně dobrou. Jediné, co jsem potřeboval a chtěl, bylo, aby zvládala Linuxovou podporu. Měl jsem tam předtím NVIDIA, v kernelu podpora zmizela, takže mi nebootovali pořádně XK. Aktuální Atina, až na to, že se zašprajcla, tak je bez potíží. Myslím si, že tady je právě okamžik, kdy využijeme kouzlo střihu. Teď je o 128 hodin víc a problém se podařilo vyřešit. Nedělám si legraci, hned jak jsem video zapauzoval, tak jsem si uvědomil, že když jsem kartu osazoval, bylo třeba u jednoho z konektorů na zadní straně nejdřív odstranit matičku, protože jinak nejde karta vytáhnout ven. Je tam skutečně napasovaná úplně napevno. Tady u VGAčka, takže
To byl celý problém. U Blackbirda používám 2 monitory, jeden přes redukci HDMI DVI, druhý přímo přes DVI. Karta není nic světoborného, já myslím, že PCčkář by si o to kolo neopřel, ale prostě obraz to kreslí a víc od grafické karty ani nečekám. Taky je pěkně zasviněná. No a teď už asi půjdeme vysvobodit přímo Blackbirda. Ještě bych mohl možná odpojit tady USBčko, kde mám redukci z 3 na 2 USB 2 na přední straně. Myslím si, že tahle redukce asi v nové bedně nebude zapotřebí, tam už jsou přímo USB 3 porty, tak budu skromně doufat, že budou mít stejný konektor. A pokud se nepletu, jsou tam i nějaké USB 2, takže mě naopak bude čekat v budoucnu pořídit si redukci z normálního USB portu, který tady na desce je, na pinovou lištu. No a samotný Blackbird s procesorem je venku. Tak se na něj chvilku podíváme. V době, kdy jsem ho montoval, jsem ještě L-casty netočil, takže jste se na to nemohli podívat tenkrát. Pojďme se na to podívat teď. Není to krása. Rozhodně si myslím, že za ty skoro $3000, co to dneska stojí i z daní, mě to teda stálo výrazně míň, ale i tak, že to za to stojí. Jenom pro měřítko banán tu nemám, ale takhle velký to má chlazení. Kromě Blackbirda, kterého jsem teda vymontoval a vyfoukal, jsem ze skříně ještě vytáhl i zdroj. Kupovaný speciálně pro Blackbirda, žádné používání starého hrampádí. V tomto případě jsem s ním spokojený díky kouzelnému tlačítku s nápisem Hybrid Mode. Jede většinou v pasivním režimu, až když fakt zatížím. No, trvale řekněme půlku z 32 vláken, co Blackbird má, tak teprve tady pouští ventilátor a to se mně zase tak často neděje, protože ty nejvíc otravné věci, jako browser a tak dál, tak jsou většinou, ta jejich zátěž je omezená na 1 vlákno, maximálně na 2 a to si tady procesor přehazuje prostě z jádra na jádro a ani se u toho nestihne pořádně zahřát. Tak jo, pojďme vybalit novou bednu. Kysna, kterou jsem Blackbirdu koupil teď, by měla být proti té staré tak zhruba 2/3. Značka se píše jako Jonsbo, jak se to vyslovuje, je ve hvězdách, asijské národy bývají v tomhle ohledu poměrně nápadité, takže to klidně může být Chuchabu a vůbec bych se tomu nedivil. Modelu MX3 je nejmenší, vejde se do něj právě micro ATX deska, takže by mělo být všechno v pohodě. Dokonce si myslím, že mi tam bude ještě vzadu něco málo přibývat. Jasně, vejdou se tam 4 karty, já mám 2 sloty, takže by tam mohlo být trochu místa. Uvidíme, minimálně jsem zvědavý, jak se tam popasuje ten procesorový chladič s ventilátory, které jsou v bedně vzadu a nahoře, protože tím pádem bude vlastně foukat ventilátor horizontálně přímo do zdroje a vertikálně bude procesorový nasávat, foukat nahoru a tam to bude rovnou jeden tahat ven. Nejsem si jistý, jestli něco z toho neodpojím, protože už teď jsem měl 2 ventilátory plus 1 ve zdroji a za chodu je to tiché, ale při zapnutí, než naskočí systém a ventilátory vypne, tak je to startující Jumbo Jet. Tak teď by to byl startující Jumbo Jet ještě s nějakým ventilátorem navíc a to se mi úplně nechce. Já si myslím, že když z toho 3U monstra, které na procesoru je, se cvaknu ten ventilátor a použiju jenom ten v bedně, který i tak bude přímo nad těma žebrama a heatpipou, tak by to snad mělo stačit. Uvidíme, nechám se překvapit, jak to půjde. Bedna má i nějaké ty pozice na disky, už to nechci. Pokud se to točí, tak to vůbec nechci. I pokud se to netočí, je to v samostatné škatuli, tak je to úplná zbytečnost. Prostě od toho je tam ten PCI Express a je třeba to všechno nacpat do něj, kdo by chtěl pořád nějaký starý disky. Bedna je z oku lahodícího hliníku, jsem zvědavý, jak rychle si to podřu. Vepředu jsou 2 USB 3, 2 USB 2 porty,
zvuk, vypínač a konec, k čemu taky dneska něco jako štěrbina na mechaniku. Radši jsem si podložil všechno molitanem, abych si to nepoškrábal. Vevnitř rozhodně to bude zajímavá stavba lodi v láhvi, ale věřím tomu, že se to nějak povede. Bylo by u toho strašná spousta prostých a možná i cizích slov, takže opět vrátím se, až bude trošku hotovo. Zatím střih. Jako první jsem namontoval zdroj. Abych řekl pravdu, jsem opravdu zvědavý, jak se mu bude líbit to, že teplý vzduch má vyfukovat takhle nahoru do úplně stísněného prostoru, ale je dost možné, že ten ventilátor to tady zvládne prostě odsát. Uvidíme. Čas dát tam desku. Deska osazená. Nešla se tam úplně přesně. Je vidět, že bedna je skutečně dimenzována přesně podle standardu a pokud by deska byla jenom trochu mimo standard, už se tam nevejde. Ta správa kabelů neboli hezky stylově řečeno cable management tady bude trošku složitější, protože prostě ten zdroj je tam fakt divně. Ale tak co, v designovkách to tak bývá. Poprvé po možná 20 letech jsem při montáži desky musel, trochu si to přiblížíme, tady použít plastový distanční sloupek, protože tam není v bedně protikus, kam by šel dát šroubek. Všude jinde to sedělo. Nicméně nesedělo to úplně přesně tady vzadu. Jak vidíte, konektory jsou trochu shaderem, ta deska už srovnat nejde. V minulé bedně to sedělo dobře, takže předpokládám, že to je bednou a ne tak tím, že by ten plech byl vyrobený na křivo. Všechny konektory tam naštěstí jdou zastrčit, včetně tohohle HDMI, které ale stejně nepoužívám, protože to je interní frame buffer. Čeho jsem si při montáži všiml je, že ventilátory v bedně se nepřidělávají do desky, respektive nemusí. Je na nich napájecí SATA konektor, kterým se dají připojit ke zdroji a pak se tady vzadu dá regulovat, jak moc mají trvale foukat. Já to zkusím udělat tak, jak chtěl výrobce bedny, to znamená, nebudu to zapojovat do desky, i když tady mám fan 2, fan 3 a mohl bych je připojit. Jestli se mi to tady podaří nějak protáhnout až ke zdroji, tak to nechám zapojené do tohohle bazmeku a budu si to regulovat ručně. Do desky nechám zapojený jenom procesorový ventilátor. Bohužel to teda znamená do jinak skoro prázdného zdroje zapojit třetí kabel a někde ho tady uskladnit. Plus ještě samozřejmě budu muset nějak vyřešit tenhle strašný chuchvalec s USBčkama a zvukem. No a teď tam asi nacpu karty. Karty jsou na místě. Bohužel ta vysloveně netrendy, nečerná grafika mi tady vzadu kazí čchy, čakry a jednotnou barvu, ale nedá se s tím nic dělat, tak aspoň má zase vevnitř černý chladič. No a já myslím, že to nejdůležitější je v podstatě hotovo. Takže asi tenhle LK zakončím, protože ten oprus se zapojováním front panelu a USBček a zvuku, ten už radši nebudu ani natáčet. A ještě na závěr zkusím ukázat, jak velký to je v porovnání s původní bednou. Nová krabice je proti té původní skutečně skoro trpaslík. Co se hloubky týká, tak tam je rozdíl dobrých 10 cm, prakticky je to čtvrtka bedny. Do výšky to je 5-6 čísel, šířka zůstala stejná, bohužel se mi to do záběru lépe nevejde, takže to není úplně vidět. Navíc to, že jedno je v tmavé a druhé ve světlé barvě zkresluje, ale ta nová bedna rozhodně širší není. Kdyby nestála na téhleté elegantní nožičce z ohybaného hliníku, tak by byla ještě o chlup nižší, ale i takhle je to úspora. Místa na stole poměrně značná a navíc to hodně lépe vypadá. No a když už je řeč o ohybaném hliníku, musím ještě provést jedno srovnání. Není to sice PowerMac, je to intelácká xeonová obluda, nicméně ty rozměry jsou stejné.
A i tady je vidět, že vzdor vnější podobnosti Blackbeard je proti tomu mrňous. A to je pro dnešek vše. Pokud toto video vidíte, znamená to, že se mi podařilo dořešit kabelážový bordel, počítač dosložit, odnést domů, na stole zapojit, nabootovat, nahrát do něj videa, sestříhat je, vyexportovat a nahrát na YouTube. Pokud toto video nevidíte, mluvím tady úplně zbytečně do rozsvíceného displeje mobilního telefonu. Tak či tak doufám, že bedna vydrží minimálně stejně dlouho, jako vydržela ta původní a že v ní Blackbeard bude dlouhé roky sloužit. To si ale řekneme až někdy příště. Tak zas někdy u Lcastu.